Jeho otec, František Maxián Mlr, je profesor klavíru. Jeho matka je houslistka a violistka. Dědeček František Maxián byl český klavírista a pedagog. Přes pěvecký sbor se již v dětství dostal k dabingu. V roce 2004 absolvoval na Pražské konzervatoři hudebně dramatický obor. Divadelní dráha začíná v roce 2003 za studia konzervatoře spoluprací s Východočeským divadlem Pardubice, kde hraje jako host i v současné době. V letech 2009 až 2011 hrál Martina, jednu z hlavních postav lyrikálu Kudykam. Nejprve od října 2009 do ledna 2011 ve Státní opeře Praha, poté v červnu a listopadu v Janáčkově divadle Brno. V Branickém divadle hraje ve hře Den na zkoušku role muž. V divadle Kalich hraje v hudební komedii Je úchvatná, klavírista Cosma McMoon a muzikálech Tajemství, Rytíř Jan a Jack Rozparovač, Robert Anderson, je spoluautorem hudby a alternuje ve dvou hrách divadelního souboru Cirkla Putika, La Putika a Pent Down v divadle La Fabrika. Jeho filmografie začíná v roce 1991, kde hrál osmiletého Mozarta ve filmu Variácie slávy. Dále hrál ve filmech Řád saténových mašlí, Vražda kočky domácí a Rytmus v patách a v seriálu Světla pasáže a Vyprávěj. Namluvil rovněž role ve filmech Kváska, Ztracený princ a Bátory, spolupracoval s řadou kapel, v současné době je klávesistou a zpěvákem skupiny Nightwork. Spolu s Petrem Kalábem a Jakubem Prachařem je spoluautorem hudby pro muzikál Quasimodo uváděný v divadle Hibernia. Svůj hlas propůjčil hercům jako jsou Elijah Wood, Tobey Maguire, Robert Pattinson a Chris Hemsworth nebo řadě animovaných postav jako je titulní postava seriálu SpongeBob v kalhotách nebo Mort z filmové série Madagaskar a seriálu Tučňáci z Madagaskaru.